Já mám tam oily a poisony, no, to je ono. Šlihám jenom na vany, škodná špíny se zbavíš. Uvidíme, musíme prostě si rýznout dobrý karty. Potřebuji oraklu. Sabotér, zkusím se sabotérem. Není špatný. Je tam skvělý mass dispel, ale light bomba. Jo, to je pravda, no, ty vole. Combo priest by taky nemusel být špatný. Nemusel by být špatný, to je pravda. A taky to není prdel s tím přežít. Ale ve třetím kole hodíme sabotéra a bude to prdel. Myslím, že je nemožný to s tímhle deckem vyhrát. Jak mi ti přijde Vanish, Bran a Oracle vyhrál, přesně ty vole. Stačí prostě jenom tohle. Get Rexon. Haha. Nemůžeš to ani zahrát. Víš, on prostě ani nic nezahrál, jakoby. Já mu tohle můžu zabít rukou, ještě k tomu, což je ještě epičtější. Já myslím, že tady, jo, já myslím, že tady už to vypadá hodně dobře. Mám dokonce Bran Anti-Heal Horse, takže můžu krásně predovat. Já myslím, že to vypadá nadherně. Mohl jsem zahrát ještě na Sabotéra a Shadow Step, to je pravda. Já se budu hrát toho Brana tady, čověče. Nebo ne, ještě ne. To je pár dobře, ale. To je čtverka, 5-7, ok. Molten. Zkusíme takhle. Najdem anketu o ten sraz na Facebooku, Sally, na Facebooku. Dobrý, ale na Cersei, doufám, že to spálí toho Frost Gianta. Už se ještě počkal jedno kolo? Ne, to nemůžu. Pojď, vole. Jo, vrátil mu to 2-1-1 a dal mu to Frost Giant, tak to je skvělý, ale. Výborný. Dobré, 6-6, Vatral Mental. Bran Gang Up. Jako Bran Gang Up a potom jako heal bot za 50, myslíš, jo? Not bad idea, ty vole. Dobrý, pořád mám to skvělý kombo, Bran healbot za fucking 16 HP a gang up, jo, na healbota. Myslím, že jdeme healit, ty vole, myslím, že jdeme stabilizovat. Jo, užij si, jo, ale. Když určitě vaniš, tak seš mrtvý. Cap of this, cap of that. Give me that healus! A Shadow Step na healbota si myslím, že můžu dát. Ne. Třeba tu Oraclu přece jenom. Zatím ne, zatím dobrý. Celý za karty, čímž mi pomáhá. On to má dvě ty karty ve svém decku, to je prostě úplně adept na mil. Jestli dostanu vanish, tak to bude punish. Give me that vanish. Přesně tak. Tohle je v pohodě. Tohle už není tak v pohodě.
Tak pořád si můžu dát zase heal za 16, že jo? Yes, please. Vanish! Holy shit, son. Shit, son. Tak počkej. Uděláme to jako chytře, jo? Step. Zahrajem. Prep. Gang up. Prep. Vanish. Tak jo, vole. Myslím, že epic. Myslím, že prohrál. Myslím, že ta svině prohrála. Teďka se musím nějaká uhrát, ty vole. Musím vyházet ty kursy z ruky. Sípni. Nechci vůbec nic říkat, myslím, že jsem právě vyhrál. Má tam 8 damage na ruce. První brand před to raklo. Jo, já to dělám příští kolo. Jsem trochu zapomněl. A myslím, že bych to měl vyhrát, tak. Ne! Jo! 1 HP. Right, guys? OK, guys? OK, guys? OK, guys? Dobrý. No ten... Ne! Nám na mordě místo. Umři. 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 Pojď. Já jsem asi stejně prohrál. Ne, neprohrál! You can still win this shit! Pojď ty vole! Shadow step. Come on. Jedem, 4 karty toho domrdá. 8. Hey, fuck you guys. Doufám, že já nedostanu fatigue. Holy shit. Highlight je ty vole na světě. Kurva, tak tohle bylo GG jak prase. Wow. That's mill, guys. Tak to bylo šílený, to bylo pološílený, ty vole. Tohle bylo pološílený. Uf. Versus Giant Finn. Giant Finn. You asked for it. Mr. Lance, dej krab. Tak snad, ty vole. Bylo by to dobrý to dát. Okej, okay, vypadá to dobře. Len se bych hodil, mirror image bych nechal. Zastavit dost damage a ochrany na maker. Já nevím, no, uvidíme. Dobrý, takže Arcane Explosion turn 2, I guess. Jop.
jsem to hezky vytradil. Zebra! Hlavně zebra. Ta zebra musí být reálná. A co? Musím vysamoním znova. Mám za stranou Islandsu, tak might as well do this, vole. Ale dám ji pryč, máte pravdu. Cocus realus. No, tak to je jako opak, prase, jste mi říkal, že ty druhý dva bossové jsou lehký a v tom vůbec lehký nejsou. Expert není lepší. Jsem posral, mohl jsem to udělat, mohl jsem je zabít, já jsem piča. Mohl jsem tyhle si dvě zabít, jsem mega posral. Hraju ty vole hasty play trošku, no. Máte pravdu, myslel jsem to. Ale už přichází jako už docela... Přicházejí dobrý časy lidi, myslím. Vycházejí časy plošňáků. Máš tam pořád Heroic Legion, tak to v podstatě Heroic Legion. Koukej, teď on zvlízel. Kdybych poslal Morlocky, jak by to bylo. Tak to je skvělý, můžu si dát dva secrety. Tak poprosil jeden Flamestrike, nebo co? Jsem jako S-bariéra není špatný. Koupí mi to jeden tak v podstatě. Čo Blizzard, Flamestrike. Je to jedna ku pěti, docela krásná šanci prostě. Bohužel, naštěstí. Není nejlepší. Tak na druhou stranu už nemůže nic hrát ty vole, což je taky dobrý. Docela steady flow of damage. Ale mě to nezabilo, ty vole. Když si nostrnou plošťák, jak se mrtvě. Deathlord, nice. Death does not scare me. Tři, čtyři. On to ani nezabije ten Deathlord, pane bože, Deathlord je skvělý. A dostal dokonce duplikaci! O můj bože, a dostane tam shit Murloka. Pojď ty vole, double Deathlord, ano a Frostnova. Jedem. Jedem bomby lidi, ta Frostnova byla možná zbytečná, ale naše přítel se vylízává jak prase. Hraje nám heroický soundtrack z Vovečka. Oj bože, přišel mi hladovej krab, nech to mě poser. Hraju i hned. Nádherně tady skolím svého nepřítele. Zabiju to, zabiju to. Myslím, že to vypadá nádherně. Bum, už to líže ty vole. Myslím, že za chvíli se vymiluje jak prase. Čemu on jakoby vysamané 7 murloků, ale ve skutečnosti jich vůbec nebude 7. Jo, je to tajný fin, je to dobrý. Nice! Je to dobrý. Myslím. Doufám teda spíš. Spíš doufám, než myslím. Myslím, že jsem možná i prohrál. Ice bariéra, nice! To se mi líbí. Potřebujeme zachovat ty taunty.
to by se mohli vylízat. Lepší načasování na Song System of Chat, přesně tu, vole. Bože, to je intenzivní. Ne, proč musí dostat ty tight colory furt? A nevadí to, nevadí to. Ještě máme krásný HPčka, který nás zašticujou. Plus ještě máme tady přírodní vylízání. No do prdele, tak tohle jsem povedlo. Dobře, přírodní vylízání se povedlo. Zaskak dlouho, dokážeme přežít, holy shit Blizzard. Teď to už opravdu potřebujeme sbírat jenom ty krásné plošňáky a dostat ho na fatigue, dámy a pánové. Myslím, že to dáme. Nebo je to lehký, jo, ale dáme to. Já si myslím, že to dáme. Já si myslím, že ho vylížeme, jak nic. Prý, 3 hodiny hýrovek. Vůbec, vole. Myslím, že tady jste výhra. Jo, vy summonuj si co chceš, mi přijde Flamestrike. Dámy a pánové, rád bych vás upozornil, že on nemůže nic hrát. Ani kdybych chtěl. A sám se vylízává. Flamestrike, o můj bože! Top deck! Pojď ty vole, poslední dvě karty, poslední tři karty si vlastně dolízne. Šup, no a už se miluje každý kolo. Teď už je to jenom o tom přežít, opravdu. Máme tady hezký taunt a ice barrieru do toho, já si myslím, že jsme schopni přežít docela slušně lidi. Myslím si, že nebude problém přežít. Dejte mi nějaký lucky tap deck. Vůbec nemám deck plnej top decku. Je to vypadá dobře, protože vlastně jediný čeho se potřebuje zbavit je furt tohle. Jediný co mě fakt mega postrolo je Morkai. Duplikace! A tak teď je to ale, teď je to otázka, že jo. Co mám udělat, co mám udělat? Mám to zabít? Protože pak duplikaci už nedostanu dalšího. A když to nezabiju, tak se bojím, že jsem mrtvej. Já se bojím, že umřu příští kolo, jestli to nezabiju. Já si myslím, že umřu. A já když zautočím, tak se ten secret neaktivuje. Pane bože, ty vole, kde to žijete? 2, 4, 6, 8. Přežij, ty vole, prosím. Mango juice. I can do this. Dej mi ještě jeden top deck, ještě jeden top deckus. A ještě jeden top dečíček. Já poprosím režii o top deck top Shrek. The skill is real. Dámy a pánové, děkuji vám za shlednutí. Pokud se vám líbily takovýhle skill play, nedávejte vůbec nic jiného než follow na náš channel. Pokud se vám líbilo hodně, můžete navštívit i YouTube. Plný skill playů. A bylo to easy game. I think it was this game, když nemáš ten luck. Jaký luck, jako silly, what the fuck. Už si prohrál, ustal úvodní tlak. No, konečně nějaký karty, vole. Někdy jste, to beru. Říkáš tu Rogue Apples a co to dělám asi celou dobu. Jenom asi tak půl hodiny, když jsem byl na záchodě, tak tam byla ukázaná, tak promiň. Možná ještě budu nějaký revize. Prdeli. To je těžko vrýt si tohle.
to má fucking townstone. A ještě zasranýho Kvaldera, what the fuck, man. Tak to jsem mu povedl asi nejlepší one turn, turn one co mohl. Oh shit. Tak to není právě vůbec špatně. Kdo je? Kill it with fire. Dobrý ty vole, mě jsme docela štíkdo. Co budeš dělat až jí vylížeš, tak půjdu pryč. Dobrý, je to pičali, prej dělá to. Noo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 o
něco. Na něco, that's what I like, that's what I like, bro. Kvěně to uděláme takhle. Dát náhoda, bro. Dej mi ten shadow step, ty vole. Oh my bože, MLG. Teď už nám asi MLG nevyjde. Jedna ku miliardě. Na stejné příklad. Ty vole! Oh shit, son! Shit! The fuck? Ačkej. Tři, potřebuji tři. Mně je jedno, že se vymiluju sebe, vole. No, zase tak jedno by to být nemělo asi. Rap. Vanish. A boom. Možná jsem měl dát, když jsem měl toho brana, to nevadí. Příští kolo to nagengapujem a jdeme na věc, bylo zase ještě. Nevylížu sám sebe, vylížu jí. Oh fuck, já už ji nemám tu oraklu. To jsem možná mi splnul jak prase. Možná je tam ještě druhá někde. Doufám. Hodně doufám. Ne, to není kombo vlastně. Oh fuck, nevadí. Yellow Styles. Na nás HP dost. Pořád je to dost lidi. Dobrý. Neví co ho čeká, kámo. Proč mi to freeznul, když to ani freezli teďko. Neví co ho čeká, vole. Já musím dát Halibuta, příští kolo dám Bran Hillbot. To bude teprve Wreckage, Shreckage. Vidíte ten Shreckage jako já? Ale musím si nechat gang up na Oracle, nemůžu dát na Healbota teď, to nemůžu. To nemůžu. To by nebyl skill, to byl the unskill. Já jsem mohl zautočit Oxytu, to je jedno. Jestli prohraju o 3 damage, tak se nazvu kohotem, jo? Před panem prezidentem klidně. Já bych to chtěl další vanishus. Dobrý, hezky nám to vyšlo. Tak a teď konc můžu udělat Blade Flurry. Zabiju všechno? Skoro. Ne, počkej. Ne, to si nechám. To bude užitečné. Lidi, tady to je válka. Tady to už je válka. Tady to nám je samozřejmě dalšího miniona. Už je úplně krásné. Dostaneme one kill zdarma. S Kauflandu zdarma, lidi. To je něco, co... nepochápeš. Kaufland zdarma, lidi.
Myslím, že jdeme do toho. Wop, wop. Drahý jejo. Myslím, že klidně můžeme dát prepsa. Takže dostaneme nádherný transformaci. Tak a vypadá to velmi dobře tahle hra. Vypadá to velmi dobře, velmi good, very good. Máme HP, máme všechno. Naš opravdu netuší. Farsir, velmi dobrý transformace, ale my dostaneme lepší. Doufám. Dostali jsme shit, yes, transform ever. Nevím, co mám dělat, počkej, můžu si líznout. Backstabus jsem dostal. Kdybych nevylízal sebe, že jo, to by byl taky problém. Protože nemám ještě ten ginga. To jsem taky posral. Nasademe tam Evis do ksichtu. No třeba letal. Asi jsem měl možná letal. Když se na tím tak zamyslím. Tak jsem měl letal. Pojď ty vole ksicht. Asi jsem měl letal. Tři. Něco takový, možná jo. Hele. Look at that shit, son. Podívej se na tohle hovno, synu. Ne. A jsem vyhrál. Wow, guys. Branus Bronzebeardus, Gengapus, Hypus. A já vám děkuju, že jste se dívali na tento krásný průchod heroickým křídlem. A s radostí vám oznamuji, že jsme téměř vylízali všechny hrdiny na Heroic. Udělám z tohohle video, takže samozřejmě koukáte i diváci u YouTubeových obrazovek, dávám svým pejskům na chatu tady je vlastně možnost pozdravit své babičky na YouTube, takže určitě pište, zdravím YouTube. A to by bylo všechno pro tento malý highlight, pokud se vám líbil, dejte mi like, comment, subscribe, sdílejte se svojí babičkou, tetou i celou rodinou a pro tento díl už čus.